Ahoj, dneska jedeme za stavařkou s červeným diplomem. První Češkou, která získala černý pásek v brazilském jiu-jitsu a v současnou chvíli taky hvězdu Clash of the Stars, Miss Problem. Míšo, ty jsi jediná Češka, co má černý pásek v brazilském jiu-jitsu, je to pravda? Není to pravda, aha. Už jsme v České republice dvě, nicméně jsem byla první. Která potvora ti to vyfoukla? No, nevyfoukla, já jsem pořád jako první. Jsi pořád první? No jasně, tak první seš vždycky jenom první, že jo? To už pak jako nikdo není první, když ty seš první. To je pravda, no. Takže byla jsem první a myslím, že 3,5 roku jsem tady v České republice a na Slovensku byla sama, kdo měl jako z holek černý pásek v brazilském jiu-jitsu. Teď už jsme dvě v České republice. A jak jsi se vlastně k tomu dostala? Myslíš k tomu černému pásku? Nebo vůbec k jiu-jitsu, no? Hele, tak já jsem vlastně od malička, od 7 let jsem trénovala judo, byla jsem v reprezentaci v judu, pak jsem byla v reprezentaci v sambu, ruský bojový styl, páčí se tam kolena a kotníky, jinak je to podobný jako judo. Pak jsem se přestěhovala do Prahy, protože jsem byla v repre v tom sambu, často jsme lítali pryč. No a narazila jsem tady na brazilský jiu-jitsu, což je zase podobný jako judo, je to spíš zem než postoj. Taky se tam něco páčí pořád, že jo? Páčí se tam vlastně úplně všechno. Kolena, kyčle, kotníky, zápěstí, vrysloky, všechno se tam páčí. Takže mě to jako zaujalo, začala jsem trénovat brazilský. A tím, že jsem měla černý pásek v judu, tak vlastně už jsem uměla nějaký páky, nějaký škrcení. Uměla jsem s těma lidma házet vozem. Takže ta moje cesta k tomu černému pásku byla jako rychlejší než je běžná cesta běžného člověka, který dojde na první trénink a ani si neumí uvázat pásek, chápeš? Mm. Takže prostě některý ženský baví pečení a nakupování, oblečení, no to tebe taky, ale ty třeba prostě jako začneš zbystříš, jako když se někde páčí kolena, ruce a klouby. Přesně, a tak, to je úplně, to je vášeň. To tě může zajímat, komu by se vypáčila. Já vím, že jsem byla jednou nebo dvakrát u tebe na tréninku a hned se mi páčila koleno. Čel, takže je to pravda. Je to takový jako friendly, můžeš se s tím dobře seznámit. Jo, ale dělala to teda opatrně vyloženě s, takovou, jako, s takovým lékařským citem, že jsem viděla, jako, že to má pod kontrolou, že mi asi nic jasně. neudělá. To vždycky moji studenti, jak to, že ty nás chytneš, už to bolí, říkám, tak dělám to 30 let, že jo? Škrtím něžně. No ano, škrtila jsi mě hezky. Chlapi, škrtím něžně. Škrtila jsi mě hezky. Jo. A potom se mě ještě překvapila, když jsi tam dělala ty salta a ty přemety, to jako to... Já jsem udělala kotrmelec a týden mě bolela hlava. No. A Míša tam takhle jako se překutálela. Ale tak když to děláš od 7 let, tak samozřejmě to judo, to má jakoby geniální systém podle mě té výuky jako těch dětí a tak. A máš tam gymnastiku, máš tam úplně všechno, takže vlastně od 7 let, když děláš salta a přemety, tak je ti to jako vlastní. To je, když prostě ráno staneš z postele, tak já udělám prostě přemet. Ty uděláš salto. No. Přesaltuješ do kuchyně. Tak, přesně. Dobře, no a tebe teďka znají všichni hlavně jako Miss Problem, například ze zápasu v Clash of the Stars. Ale to není všechno, to já vím, že už předtím byly jako jiný věci, k tomu se dostaneme. Už předtím jsem byla Miss Problem. Možná by mě zajímalo nejdřív to Miss Problem, jak tohle vzniklo, ta přezdívka? Hele, Miss Problem přezdívka vznikla, to mi dal Novotňák v Oktagonu, protože jsem vlastně byla v té reality show Oktagon výzva, pak jsem měla i zápas na gala večeru jako profi MMA a Miss Problem, no protože prostě jsem nebyla z toho tak nadšená, tak jak on prostě předpokládal, že prostě všichni, kdo dostanou šanci se prát v oktagonu, tak jsou nadšený, prostě podepíšou jakoukoliv smlouvu a tak. Já tam prostě se moc nepáčily klouby, asi tak se ti to úplně Ale tam se jako vypáčily klouby, no, tam spíš šlo o to, že mně se nelíbilo úplně to jejich chování, to jejich jednání, přístup jakoby k těm zápasníkům. A tak celkově jsme si jako nesedli, což je jako normální, to je lidský, ne, s každým si prostě sedneš. Nicméně mě už jako tenkrát nebylo 20, abych jako byla, říkám, jako nadšená, wow, hej, smlouva Octagon. Já jsem jim řekla vždycky svoje, měla jsem na spoustu věcí jako jiný názor. Já co na srdci, to na jazyku, takže jsem logicky byla jako Miss Problem pak, no. Když jako... A ty si tu, ale ty si tu přezdívku docela hrdě jako přijala? Tak samozřejmě, no, tak já se za to nestydím, já prostě nehraju žádný křivý války s nikým. Nepřetvařuju se, když mi někdo sere, tak mu to prostě řeknu a je mi úplně jedno, jestli je to prostě tamhle Ondra Novotný z Octagonu. Mě taky občas řekla, že jí seru. Takže prostě říkám, co na srdci, to na jazyku, nejsem asi ochotná si pamatovat, komu řeknu jakou lež, takže tak, no, takže prostě mi je problém.
A tam teda tomu předcházela ještě nějaká reality show, jestli tomu dobře rozumím. Jo, byla to reality show Octagon Výzva, kde jsme vlastně 4 Češky, 4 Slovenky byli zavřený na jedné vile, trénovalo se tam, dělali se tam nějaký soutěže, nesmysly prostě jako reality show, že? Takhle to bylo sestříhaný všechno. A tam jsem byla samozřejmě taky za mis problém, ale já myslím, že každý normální člověk, který kouká jako na televizi, na reality show a není to úplný dement, tak ví, že prostě v reality show musí být kladěz, záporák, musí to mít prostě něco, aby na to ty lidi jako koukali. Já bych to ještě řekla jinak. Každý normální člověk, který se zavře s 10 ženskýma v jednom baráku. To je další jako, věc, ale víš co, já jsem byla mis problém už jenom kvůli tomu, že jsem vlastně celou tu Octagon Vízu se bavila víc s těma Slovenkama, jo, ale zase jako tyhle prostě když mi sedí nějaký člověk, tak neřeším, jestli je ze Slovenska nebo je z Česka, jestli je to konkurenční tým nebo prostě to prostě jsou dobrý, tak se s nima bavím, kdo mě sere, tak se s nima nebavím, víš, jakože a to nemůžeš, to jsou Slovenky, říkám, hele, prostě, ne, no. To. No a ty teda jako docela řešíš od té doby, jakož to mys problém, tak možná už to tak k tobě patří, nebo není to od té doby, jak dlouho to vlastně trvá, jaký ty hejty na sociálních sítích, co tam pozorují u tebe? No tak hejty, hele. Takový to léčení těch mindráčků. Hejty si myslím, že má každý člověk, který je nějakým způsobem vidět, kdekoliv. Čímkoliv, víš to sama. Je jedno, jestli člověk řeší politiku, jestli je to sportovec. Prostě dnešní doba je tak strašně jako divná a zvrácená, že lidi, co prostě mají malý sebevědomí nebo mají nějaký mindráky, tak samozřejmě nejjednodušší cesta je jít na sociální sítě a někomu to tam jako napálit a ulevit si. Což v mém případě, pokud to těm lidem jako pomůže, tak já jsem s tím asi úplně v pohodě. Já to jako neřeším. Nicméně ty hejty samozřejmě začaly tou Octagon Výzvou, protože říkám, oni mě tam vykreslili jako největší krávu, což jako OK, já jsem s tím v pohodě. A tím to vlastně jako začalo, no a pak kdykoliv, kde seš jako někde vidět, no tak samozřejmě pak najde vlna těch hejtů. Je úplně jedno, co uděláš, jestli vyhraješ zápas, prohraješ zápas. Jo, pak ti tam píšou prostě lidi, co v životě nic nedělali. Ty umíš stejně píču prostě, jako seš sračka. Nic neumíš, jako ty to děláš 30 let, vyhraješ mistrovství republiky v 5 sportech a on ti napíše, že nic neumíš a to říkám v pohodě, hele, jako OK, neumím nic. No tak to si jim asi trošku přilila olej do ohně, jak se říká, když jsi se založila OnlyFans, ne, to je muselo úplně... No jejda, to bylo úplně to nejvíc, zničit. To bylo super, hlavně, víš co, to bylo v době, kdy to OnlyFans jako nikdo ještě neměl skoro. Ještě ani Simona Krajnová. Ještě ani Simča Krajnová neměla OnlyFans, no. Ne, tak dneska už má OnlyFans samozřejmě každá druhá holka. A tenkrát, bez ohledu na to, co tam člověk dával, tak samozřejmě, když si založil OnlyFans, tak byl ta největší jako chudá děvka, že jo, nechci to ani říkat. Takže to bylo jako zábavný, no. Byli jsme jako všude v novinách, samozřejmě Dostalová, Mašková mají OnlyFans, prostě já, zápasnice, OnlyFans a to. Tak to bylo jako velký, no. Samozřejmě milion hejtů a tak. Aniž by ty lidi tam někdy vlezli třeba. Já si, mě to někdy připadá, že jako kdyby dneska bylo pálení čarodějnic, tak prostě ty už jsi na té hranici, jenom tě pálej jenom za to, že jsi se založila. Já bych byla upálená v předstihu už. No okamžitě, no. Já se taky. No ty taky, no. No a jak si to jako, když vlastně o tobě tohle všichni jako vědí v tvém okolí, že teda máš OnlyFans, jak to berou, jak tě s tím přijímají jako? Ale tak já si myslím, že lidi, co mě znají osobně, tak samozřejmě ví, že jakoby ta stránka i na tom Instagramu nebo prostě jak mě vykreslí někde v reality show nebo tak, tak je kolikrát jako daleko od pravdy. A víš to sama, prostě je internetový svět, svět prostě nějakých těch sociálních sítí, kde člověk působí nějak, máš prostě nějakou kolem sebe auru nebo prostě, já nevím, jak bych to řekla, ale není to prostě realita. Hmm. Není to realita a ty lidi, co tě znají osobně, tak jako ví, jestli jsi opravdu jako kráva v reálu, a nebo prostě dáváš storíčka, protože prostě musíš, nebo protože se to od tebe očekává, je to nějaká prostě hra. Takže jako v reálu si myslím, že úplně v pohodě, tak samozřejmě všichni ví, že mám OnlyFans, já se tím jako netajím, já se za nic ani nestydím, za mě, já jsem s tím naprosto v pohodě, kdyby ne, tak to nedělám. Takže kdo s tím má problém a nebude se kvůli tomu se mnou bavit, tak já jsem s tím v pohodě. Jako nové, kolik je tobě jako mě? 39 ti bude teď? Ne, tobě je 39, mě bude až za měsíc. Aha. Takže já jsem jako mladší. Mě už je 39. Já jsem mladší než Jordanka o celý jeden měsíc a jeden den. Ano, přesně. No ale v tomhle věku se vydělávat jako, i kdyby třeba jenom pár tisíc měsíčně na OnlyFans, to je jako docela dobrý.
Hele, já si myslím, a není to, že... možná to je jedna z těch věcí, kterou jako třeba sereš strašně moc ty mladší holky, že jo? Já si myslím, že určitě hodně mladší holek tě musím srát, já tomu rozumím. Teďka nedávno mi psala nějaká 17-letá fiflena, které, když jsem zčekla jako on, ten Instagram, tak tam měla jako fakt jakože úplně hardcore fotky, jakože frérka by mohla jít rovnou šlapat na E55. A mě psala jako, že mám OnlyFans a takovýhle věci. No tak logicky, frérka byla jako samozřejmě nasraná, že jí je 17 a že si ho ještě sama zařídit nemůže. Takže dávala takovýhle jako prasárny na svůj OnlyFans, teda na svůj Instač. A hele, neřeším to vůbec, neřeším to, je mi to jako úplně jedno. Já jsem se tohle všimla taky, že je ty holky, které právě přesně jak říkáš, mají na Instagramu, opravdu, když to řeknu třeba, ale teď nechci kazit třeba kšefty, jo, a mají tam ještě mnohem ostřejší věci, než ty máš na OnlyFans, tak oni mají na Instagramu a ještě jsou schopni tě jako kritizovat. No, tak tam už je prostě jediná ta rovnice, prostě z toho vychází výsledek, že tam prostě ty lidi štve to, že oni si sami takhle nevydělávají, že fotí to samý, nejli horší věci a prostě si ty peníze nevydělávají, ale to je prostě vždycky jenom jejich problém, že jo. A hlavně, víš co, oni tam jako nevidí to pozadí, jo, já jsem třeba inženýr stavař s červeným diplomem. K tomu jsem se chtěla dostat. Nejsem úplně vymletá hlava, nejsem vymlácený fighter. Ale jako problém je, že i v tom sportu, jo, jako dneska je to třeba trošku jinak, ale já jsem tím sportem nikdy nevydělala žádný peníze. Ale jakože žádný, jo. Nikoho nezajímá, že seš tamhle mistryně Evropy, že seš pětinásobná mistryně České republiky v pěti různých sportech. Nikoho to nezajímá. Hmm. Nikoho nezajímá tvůj červený diplom ze stavárny, ale vyfotíš si prdel v tangách a se pouze dolary, no tak jako... Nejsem debilní natolik, abych tuhle příležitost... Jako nejseš úplně nadšená, že to takhle v tom světě funguje, ale prostě nejsem. Využíváš ho na plný pecky. Tak, ten svět je zvrácený, víme to všichni, prostě je divná doba, ale buď můžu na to nadávat, nebo se s tím smířím, anebo toho využiju. Hmm. Já jsem ta třetí možnost, já jsem toho prostě využila. Můžu si myslet o tom, že je to zvrácený, ale ve chvíli, kdy mi to vydělává peníze a to, co mě baví, mi peníze nevydělává, tak sorry, prostě je to tak, jak to je. Nedávám tam nic, co nechci, to je moje zásada, ale nemám s tím žádný morální problém. No a to by teda, Míšo, strašně lidí vyčítá tady těch, když to řeknu jako závistivců, že si teda vyděláváš peníze na OnlyFans, ale jak už bylo řečeno, ty nejseš úplně dutá hlava, máš červený diplom, řekni ještě jednou, z čeho? Ze stavařiny. Jsem inženýr stavař, obor ekonomika a management ve stavebnictví. Mm-hmm. Proč se s tím neživíš? Hele, já jsem vždycky jako chtěla dělat stavařinu, já už jsem vlastně šla na střední školu jako na stavárnu a vždycky mě to jako bavilo, ale prostě pak jsem začala hodně jako cestovat, ten sport. Chodila jsem na různý brigády, abych vydělala prachy právě tady na letenky, na startovny a to. A začalo mě prostě bavit cestovat. A už na té vysoké škole jsem byla více jako v práci než ve škole. Já jsem vlastně nebyla ani na své promoce první, já jsem byla v práci. Prostě neměla jsem čas chodit do školy, prostě byla jsem furt v práci. A zjistila jsem, že chci být jako v životě nezávislá, že nechci chodit každý den do práce od do, že si to chci řídit sama, že chci prostě pracovat klidně ve 3 ráno, ale prostě nechci chodit, já nevím, od 7 do 4, nebo jak to vůbec jako je. Takže prostě jsem se snažila vždycky vydělat ty peníze jinak, no, abych měla tu časovou volnost. A... Na druhou stranu, ale ty jsi dosáhla spousty výsledků právě i jako v té sportovní sféře a vždyť jako člověk, když vidí ty tvoje výkony, tak si říká, že si musíš jako vydělávat neskutečné peníze, ne? To je vůbec ne. Mně každý turnaj v zahraničí stál vždycky x desítek tisíc. No, jako letíš do Ameriky, prostě vyhraješ turnaj a nikoho to nezajímá, že jo? Všichni řeknou, hej, jsi dobrá, říkám, no super, ale minus 30 na účtu, že jo? A to je minus 30 jenom za to, že jedeš na ten turnaj, jo? Teď tam nejsou započítané ty peníze za to, že se na ten turnaj připravuješ. To jsou prostě prachy, které investuješ do tréninku. A co jenom prachy, je to čas. Je to čas, který ty, kdybys byla v práci, tak vyděláváš ještě víc peněz. Tomu se říká náklady ztracených příležitostí. Jo? Já místo toho, abych byla v práci, tak jdu na trénink, který mě ještě ty prachy stojí. Takže to je vlastně dvojnásobný mínus. Takže když takhle někde se vyhrála na nějakém turnaji, na nějakém zápase, tak si z toho ani jako moc neměla. No ne moc, já jsem z toho neměla nic. To jako dostaneš dvě medaile, když zápasíš dvě kategorie třeba, ale to je jako všechno, co máš. To jsou jako medaile, to jako není nic, si zaplatíš letenky, přípravu, prostě všechno a nemáš z toho nic. Ale děláš to, protože to máš ráda, jako já si na to nestěžuju,
Mě nikdy nikdo jako nenutil na ty turnaje lítat samozřejmě. Já jsem se to vždycky snažila spojit s nějakou dovolenou, aspoň když už letíš prostě do New Yorku na turnaj nebo do Las Vegas na turnaj, tak si to tam prostě užiješ. Ale z toho nikdy nic nebylo a paradoxně jako i můj první zápas v OKTAGONu, jakožto v největší tuzemské organizaci, byl vlastně jako mínusovej, že jo? Tak člověk by čekal, že pak budeš jezdit Mercedesu jako VMO. No, rozhodně. Tak to ne, jo, to nehrozí. No, to určitě nehrozí. To leda možná v takovém tom maličkém za 5000 pro děti. Jak to prodávají, no. No, ale navíc ještě trénuješ jiu-jitsu, děláš trenérku. Dělám trenérku, to mě jako baví. Baví mě prostě věnovat se těm lidem, baví mě s těma lidma jezdit na turné, řvu tam vždycky jak magor, jde mě slyšet přes tři haly. A to mě jako baví. Ale baví z toho teda taky nejsou žádný peníze, které by ti uživily. Tak takhle, ono ve chvíli, kdybych asi trénovala ty lidi každý den, měla každý den prostě x hodin v gymu, tak by mě to uživilo. To zase jako jo, ale jak říkám, já mám ráda tu svoji volnost, nechci trávit každý den 5 hodin v gymu. Tím, že budu někoho trénovat, asi by mi to lezlo i jako na mozek, takhle to mám prostě 3x v týdnu maximálně, takhle mi to vyhovuje a nějaký peníze z toho samozřejmě jsou. Nebudu říkat, že ne, ale nechci být ten otrok toho gymu, těch tréninků, že se mi tam bude střídat 1000 lidí každý den a říkám, byla bych z toho otrávená, takhle my máme partu super lidí, chodím tam strašně ráda, je to vyloženě spíš takový jako koníček prostě. Koníček, je to rodinný. Děláš to s láskou. Tak, no rozhodně to dělám s láskou. Píšeme si s těma lidma i mimo tréninky, prostě co děti, chata, tohle, tamhle. Takže to taková tvoje druhá velká rodina. Je to moje druhá velká rodina, ani to vlastně neberu jako práci. Je to prostě příjemný se s těma lidma sejít, poškrtit se. polámat se nějaký kosti. Něžně se poškrtit, polámat se. A ty říkáš něžně, ale občas vidím tvoji modrou nohu a tak. Takže jako to bylo člověče z thaiboxu vždycky. Když jsem jako začala trénovat právě na ten zápas, nějaký ten postoj, který mě teda nesmírně bavil, musím říct, tak jsem z toho byla extrémně rozbitá. No. To je jako zlatý jiu-jitsu, kde prostě sice tě všechno bolí, ale už jsem na to zvyklá, no. A škrcení nebolí, jo? Dobře, škrcení nebolí, jo? Nebolí vůbec. A teď aktuálně tě, myslím si, všichni znají, hlavně z Clash of the Stars. Jak to začalo, jak jsi se tam dostala? Začalo to oklikou, respektive náhodou, jako většina věcí v mém životě. Byla jsem na tréninku brazilského jiu-jitsu právě a takhle po tréninku a došel za mnou, teď nevím, jako který student, a říká, no Míšo, ty budeš mít ještě nějaký zápas v MMA? A já říkám, Ježíši Kriste, no to nebudu, že už jsem stará, prostě vůbec. A tak nějak jako jsem ze srandy zahlásila, no tak leda v Clashi, že jo. A jsem tak nad tím doma pak přemýšlela, když jsem došla z toho tréninku. A říkám, hej, zápas v Clashi, to by mohla být docela jako zábava, že jo. A zase prostě bude se něco dít a to. A říkám, no tak jo, tak oslovíme Tomáše Lesiho, že jo. No a takhle to vzniklo. Takže oni tě hnedka prostě brali. Jo, oni mě vzali hned, oni jenom jako nejdřív jako chtěli vymyslet, s kým půjdu, protože samozřejmě, když jsem jako profík, nebo já už jsem dlouho netrénovala, ale tak mám nějakou jako kariéru za sebou, takže samozřejmě, že jsem nemohla jít hned tak s nějakým influencerem nebo influencerkou teda. Takže právě vymysleli jakoby zápas s tou Anetou, která byla v začátku asi o nějakých 40 kilo těžší než já, takže to bude jako David a Goliáš, jakože zkušenosti versus svaly. Já teďka se přiznám, jsem registrovala až ten předchozí zápas se Zajícovou a vím, že tě čeká Hanka Gelnerová. Bylo ještě něco předtím? No byla to, právě ta Anet. A před ním? Ne. To začalo v tom Clashu. První zápas. A to dopadlo? Hele, to dopadlo tak, že jsem vyhrála vlastně na Ground and Pound, co nikdo nečekal, že bych já vyhrála na Ground and Pound. Bylo to v prvním kole po 42 vteřinách. Já jsem vlastně začala v postoji. Hodila jsem Anetu na zem a vlezla jsem do vítězky a tam jsem to tam začala sázet. Dobrý. Teď teda se dostaneme k tomu kontroverznímu zápasu, na který, musím říct, jsem koukala i já doma. A přestože jsem koukala z tepla domova, hrozně mě to vytáčelo, strašně mě to vytáčelo, protože jsem viděla, že jsi jako dřela, že jsi to jako, měla jsem pocit, že máš jako navrch určitě v tom prvním kole a že jsi mohla vyhrát. Ale říkám, rovnou říkám, nerozumím tomu a teď ty mi vysvětli, jak to vlastně bylo, protože ty rozhodčí neznali pravidla. No, já jsem hlavně jako měla vyhrát, jo. No. A když to vezmu od začátku, zase bychom tady nebyli 3 hodiny. A byl to teda zápas se Zajícovou Veronikou? Tak, ano, s touhle osobou to byl zápas. Abych to nemusela vyslovovat, jsem to řekla za tebe. Ano, jsi hodná.
Hele, ten zápas byl domluvený nejdřív s Hankou Gelnárovou. Hanka Gelnárová mě vyzvala vlastně na zápas v Clash of the Stars. Tím, že ona není profík, tak mě nevyzvala v MMA, což je jako logický, to, jako, to je jasná věc. Vyzvala mě v postoji, vyzvala mě pravidla undergroundu, což znamená postoj s tím, že můžeš toho člověka hodit na zem, můžeš udělat nějaký submise v postoji, který nejsou úplně jako běžný, takže spíš jako bez submisí v uvozovkách. A od začátku jsme měli domluvený, že to budou klasické pravidla undergroundu, to znamená lokty, kolena, všechno prostě v postoji. Já jsem to teda vzala, i když prostě nejsem postojář, jsem zemář, každý to ví, ale říkám, Hanka není profík, říkám OK, přijde mi to... Tak si do té země hnedka poslala. Přijde mi to jako fair. No jenom, že Hanka se pak zranila samozřejmě, nebo ne samozřejmě, Hanka se zranila bohužel. A oni mi nabídli, že teda zápas bude s Veronikou. Říkám OK, tak Veronika je profi zápasnice MMA, tak pojďme si to dát v MMA, že jo. Já jsem bába stará, která netrénuje, váhu máme stejnou, navážili jsme obě dvě ve finále 56 kilo. Takže říkám, pojďme si to dát v MMA. Ona samozřejmě v MMA nechtěla, začala vymýšlet, to už je další historie, to je jedno. Říkám, dobrý, tak půjdu postoj s postojařkou, když ona je v pouhozovkách posraná se mnou jít MMA. Nemám s tím problém, dobrý. Tak jsme šli teda, ještě Lesi říkal vlastně na té tiskovce, OK, Veronika, prostě ne, nebude to teďka MMA, půjdete underground, tak jak to bylo domluvený s Hankou. Takže já už jsem to neřešila, my jsme s Hankou měli lokty, kolena. Veronika očividně dostala jinou smlouvu, dostala smlouvu na underground bez loktů a bez kolen. Což... Počkej, myslíš, že fakt dostala jinou smlouvu, nebo jako na to hrála, že četla něco úplně jiného? Hele, já si myslím, že dostala opravdu jinou smlouvu, že tohle nebyla jako nějaká jejich hra, jakože těch her tam z jejich strany bylo víc, ale myslím si, že ona dostala takovou tu klasickou smlouvu, co mají přesně ty influenceři, kteří se logicky nechtějí jako rozmlátit na kaši, takže tam nemají třeba lokty kolena. Mm-hmm. Jo? Takže já jsem měla starou smlouvu jako s Hankou Gelnárovou, lokty kolena, ona měla bez loktu, bez kolen. Což o to. A to by se to nikdo neobtěžoval říct, jako ty. No on to pravděpodobně nikdo jako nevěděl. Aha. To prostě byl mistake, to se stane, to já, jako, to se prostě stane. Ona měla jiný pravidla než já. Problém nastal v tom, že my jsme měli taktiku od začátku natlačit jí v prvním kole na klec, lokty, kolena do huby, konec zápasu. Přesně tohle já jsem udělala, začal zápas, ona vůbec asi nechápala, že já jsem začala do ní boxovat, kopat, prostě všichni úplně wow, super. Já jsem jí v tom prvním kole převálcovala, dostala jsem jí na pletivo, lokty, kolena, tak jak jsme to měli naučený, jak to prostě bylo domluvený. Já jsem počítala s tím, že zápas skončí v prvním kole, tak jak prostě všichni, se kterými jsem byla v kontaktu. Nicméně loket, koleno do hlavy, šup, skočil tam rozhodčí, lokty a kolena ne, lokty a kolena ne. Takže samozřejmě velký zmatek, co se jako děje, že jo? Jedni kolena lokty, jo, druzí ne, dobrý. Takže vlastně v prvním kole ji zachránili před tím, aby to bylo káočko v postoji a lokty a kolena ne. Takže změnili vlastně pravidla v můj neprospěch, ale ještě OK, dobrý, stane se. Šli jsme do druhého kola, to, že ona mi tam pak šoupla koleno do hlavy, rozhodčí to neřešil. Jo, nic se prostě nedělo. Takže najednou se kolena jako by mohly zase. Já nevím, já tomu jako nerozumím, prostě ji zachránil před tím, před kolenama a loktama do hlavy ve druhém kole. Když už to bylo teda zakázané i pro ní, i pro mě, tak mi tam šoupla koleno do hlavy, rozhodčí to neřešil. Dobrý, mě začal docházet fíza, to neříkám, že ne, Veronika je o 19 let mladší než já, mohla by být moje dcera, takže logicky, fyzicky na tom nejsem tak dobře jako ona. No a ve třetím kole vlastně ten zápas skončil poté, co ona mi dala dělo do hlavy na zemi, což je faul, extra faul, nemůže se to ani v undergroundu s kolenama, s loktama, ani v undergroundu bez loktů, bez kolen. Takže já jsem zůstala na té zemi a už jsem si říkala, ty vole, tak co to jako je, tyjo. Tak... Ale jak se, jako to se potom sebereš, jo, po té ráně do hlavy, prostě jako... Ale jo, ale já už jsem zůstala na té zemi, protože jsem si říkala, ty vole, tak já vidím jejího fotra s hlavním rozhodčím, prostě, jak tam debatují o samotě na obídku, jak tam něco rozebírají, což je úplně nonsense, to prostě nemůžeš, to jako... Hlavní rozhodčí se nemá co scházet s fighterama ani s týmem od fightera, to je prostě nemyslitelný. Už tohle je vlastně na podnět k podání protestu, to prostě nemůžeš v žádný organizaci, ale OK, bizar. Takže vidíš fotra jejího, jak tam obídko je prostě, nebo je na schůzce s hlavním rozhodčím, nebyla jsem sama, kdo je viděl, to je jedno.
pak teda ti v prvním kole změní pravidla v tvůj neprospěch, v druhém kole, když ona fauluje, nic se neděje, teď ti dá dělo na zemi, který vůbec prostě nemůže ti dát a rozhodčí jako neví, co má dělat a já říkám, hele, tak ty vole, tak co teda? Co teda? To už jako co? Teď na mě můj roh řval, seď, odpočin si. Teď samozřejmě nikdo nevěděl, co se má dít, nedít a to. Najednou byl konec zápasu. Najednou byl konec zápasu, já si říkám, ty vole, a co teda? A teď ten rozhodčí nám zvedl ruky v obou, že jako no contest, jo. A já říkám, ty vole, jako pointa je ta, že my jsme měli teda OK, jiný pravidla, za co mohl Octagon, Clash, za to se omluvili, to se může stát, to je v pohodě. Ale že to takhle zjebou rozhodčí, to je nemyslitelný. Zápas, který jde do třetího kola, tak nikdy nemůže skončit no contest. Nikdy nemůže skončit no contest. Takže měl skončit na body. Ten zápas jsem měl, jsou dva jakoby... Dvě možnosti, dvě cesty, jak to mohlo skončit. Buď měla být rovnou diskvalifikovaná za nepovolený úder do hlavy na zemi v pravidlech undergroundu, což neudělali, nebo jí měli strhnout minus bod a dobodovat ty kola předtím. Obě dvě první kola já jsem dle bodových rozhodčích vyhrála. Obě dvě první kola. A v tom třetím kole, kde ona byla lepší než já, to bez debat byla lepší než já, mě odešla fyzička, tak kdyby se jí strhl minus bod, tak stejně prostě by třetí kolo bylo teda remíza, ale já vyhrála první dvě kola. Takže tak či tak, já ten zápas měla vyhrát. Tak či tak, to byla moje výhra prostě, ať na její diskvalifikaci nebo dobodování kol, neexistuje, aby to skončilo no contest. Ale jak to je v tomhle případě potom s odměnou? Ty jsi za to pak něco dostala za zápas? No. Clash to má tak, že je jedno, jestli vyhraješ nebo prohraješ, prostě máš odměnu za ten zápas. Takže o to jako vůbec nešlo, tam nešlo o peníze, jo. Nebo respektive tam nešlo o moje peníze vůbec. No, pak jsou ještě další peníze, to jsou třeba pro sázkaře, který na tebe bylo docela dost nasázeno, jestli si dobře vzpomínám. To je právě další věc. Na mě bylo nasázených 4,5 milionu, což je mnohem víc peněz než ve většině zápasů, třeba i v Octagonu. Ačkoliv je to bizár, tak na mě bylo nasázeno 4,5 milionu na to, že vyhraju. Takže samozřejmě pak všichni ti fanoušci... A ty prachy propadly na sázkový kanceláři? Naštěstí to nebylo tak, že by mě nechali prohrát, už tak jako v debilním zápase, takže oni jim ty peníze vrátili, nicméně ty, když si vsadíš na někoho, kdo pak vyhraje, tak ty chceš tu svoji výhru, ty nechceš, aby ti vrátili peníze za vklad, ty chceš tu svoji výhru. Takže extrémně moc lidí samozřejmě bylo nasraných na to, že to skončilo no contest. I když já jsem prostě měla vyhrát, dle všech pravidel já jsem měla vyhrát. A ještě teda naposled, aby jsme teda úplně furt jenom neřešili tady ten zápas, ale zajímá mě, tam potom proběhly ještě nějaký policejní jako na tebe trestní oznámení ze strany té Zajícový? No to je jako další věc, jo. Já bych teda znovu chtěla říct to, že neberu tohle jako chybu toho Clashe. Byla to prostě chyba těch rozhodčích, kteří jsou najímáni externě, takže já se na Clash za tohle vůbec nezlobím, prostě se to stalo, blbá náhoda, prostě stalo se to OK. Ale další věc, po tom zápase ten její fotr normálně napadl fyzicky můj roh. Můj roh fyzicky napadl v kleci, prostě její debilní fotr, pardon za to slovo, to můžeš vystřihnout klidně. Nechápu to, tohle je absolutně nesportovní chování, no. S tímhle já se vůbec nemůžu jako stotožnit. Že začneš skákat prostě na nějaký trenéry jako tvojí soupeřky, ale dobrý. No a vlastně hnedka po tom zápase volal Zajíc tomu mimo rohu, ať mě přesvědčí, ať si dám s Veronikou odvetu prostě v MMA, že to bude skvělý, prostě nahoní nám to čísla, tohle, tamhle. A dvě hodiny na to mě šli normálně v Krnově udat na policajty za pomluvu. Nastartovali tam prej s vysvědčením, protože já jsem na Before the Clash, kdy ona řekla, že já jsem hloupá, nebo já nevím, něco takového řekla, tak já jsem řekla, já Verunko, pokud mám nějaký správné informace, tak ty jsi vylezla základní školu s 6-4. A ona ne, tolik jsem jich neměla, prostě já nevím, jsem to jenom tak plácala. Ona šla, ona vzala vysvědčení a šla s tím na policii. Prej, neříkám, že je to 100%, prej vzala vysvědčení s fotrem, šli na policajty v Krnově a Verunka se tam šla prej pochlubit, že v 9. třídě měla jenom jednu čtverku na vysvědčení, že jich neměla 6. Takže z mé strany vlastně vznikla pomluva, takže já bych k tomu chtěla říct, že ano, je to moje chyba, neověřený informace. Takže neměla 6 čtyřek, ale měla jenom 4 čtyřek na vysvědčení v 9. třídě, takže poučení pro
pro další Before the Clash a takovýhle věci. Řekněte radši o těch dejte si pozor lidech. Na slova. Tak, kdybych jako řekla asi, hele Veronko, ty jsi vlastně úplně hloupá, ty jsi tak strašně hloupá, že je to až do očí bijící, tak za to by mě asi nemohli jít udat, protože to je samozřejmě pravda. Ale tím, že jsem řekla, že měla 6 čtyřek a on jich vlastně v té 9. třídě měla míň, tak to byla vlastně pomluva. A ještě mi řekni, stalo se ti někdy takovýhle jako bizár a takovýhle šaškování kolem jednoho zápasu někdy dřív, ještě v minulosti? Hele, nestalo, ani jsem to neměla vůbec v plánu někdy, že by se to někdy jako mělo stát nebo mohlo stát. Já jsem chtěla normální zápas s Hankou Glnárovou, která mě vyzvala v tom postoji. Myslela jsem si, že to bude bizár právě v tom, že jako já, jakožto zemař, prostě půjdu v postoji s Hankou, která je ještě jako o dost těžší. Ne proto, že by byla tlustá, ale protože má úplně jinou konstituci těla než já, takže jsem si myslela, že tohle bude jakoby fajn. S Veronikou jsem vůbec nechtěla chodit, už jenom proto, že znám tu jejich historii, prostě, jo, ten její fotr, že jí platí ty billboardy, za každou cenu se jí snaží prostě dostat úplně všude, nechápu to, je to prostě asi jeho nějaký, nevím, business plán do dalších let, tím, že ví, že ona není úplně chytrá, což je samozřejmě strašně... Budeš zase na Krnově, zase na té policii. Na policajtech, ale víš co, oni by museli udat asi 1500 lidí z celé České republiky, protože na jakýkoliv podcast, na cokoliv se podíváš, kde ona mluví, tak tam je 99 komentářů, ne na to, jakou ona má kariéru v MMA, nebo já nevím kde, že chce být v UFC a podobně, tam je 99% komentářů na to, jak ona je strašně hloupá. Víš, to není jako, že bych to řekla já, prostě ona je fakt extrémně hloupá a může si to přečíst o sobě od tisíce lidí prostě. Je to smutný, ale je to tak, takže já jsem neřekla nic, co by nebyla pravda. Ano, neměla 6 čtyřek na vysvědčení v 9. třídě, měla jenom jednu. Ještě, Míšo, by mě zajímalo potom, jak se zachovali jako organizátoři kleše po tady tom jako extempore. Tak nutno říct, že Clash samozřejmě věděl, že se tam stal průser, že to je prostě špatně, takže Clash vydal, jak bych to řekla, prohlášení, vyjádření, kde teda samozřejmě vzali vinu na sebe, že jsme každá měli jiný pravidla, což je pravda. Mně osobně se omluvil jak Tomáš Lesy, tak Tiberius už vlastně na afterparty, na který jsem byla výjimečně, jinak na afterparty nechodím. Ale já byla ten den tak strašně nasraná, že jsem věděla, že stejně neusnu, takže jsem šla na after. Takže bylo vidět, že je to mrzí. Říkám, já vůbec neřeším Clash, jako v tom smyslu, že bych je za to neměla ráda nebo něco. Jo. To zase musím říct, že se zachovali hezky. Samozřejmě mi hnedka nabídli odvetu, v pozivkách odvetu, když jsem jí porazila. Hnedka řekli, že by to bylo jedině v MMA, což je jako jasný, aby ona právě jako už se nemohla na nic vymlouvat a tak. A já jsem teda samozřejmě za tu možnost byla ráda, nicméně tu odvetu jsem nevzala právě z toho důvodu, že nechci s touhle rodinkou, která chodí na Benga žalovat, která dělá takové věci, který dělá, mít už nic společného. Ale ne. Tak co se týká toho vztahu s tím Clashem, tak tam je evidentní, že úplně špatný není, že máte vůbec. Naopak vztahy dobrý, protože vůbec. Ty si teda teď odsouhlasila další zápas s Hankou Gelnerovou. Jo, to bylo taky vtipný, protože mi Tomáš volal v pátek, já byla na nechtech. Byla jsem prostě na nechtech a volala mi, hele Míšo, zápas s Hankou, říkám, ty vole, jak s Hankou, teď o tom nebyla vůbec řeč, nabízeli jste mi Zajícovou a tohle tamhle. Takže byla to taková jako rychlovka s tím, že se to oznámí teďka na tom gala večeru, co byl, protože Hanka je z Ostravy, je to ostravská oblíbenkyně, Hanka je jakoby celkově oblíbená, takže to chtěli vypustit ven, že Hanka bude v Ostravě mít zápas. A takže jsem to vzala, neváhala jsem vlastně, já jsem ani vlastně na to neměla čas nějak váhat nebo se vyjádřit, když pardon, zvoní mi mobil. Jo, tak si to vem. Tak to byla taková rychlá akce teď s tou Hankou Gelnerovou, kdy tobě řekli těsně předtím, jestli jsem to dobře pochopila, než jsi šla na ten gala večer. Jo, oni mi řekli v pátek a v pátek jsem se musela vyjádřit do večera, aby v sobotu vlastně ten Tomáš Lesy to mohl jako oznámit. No a ty si teda rovnou řekla, že jo. Já jsem řekla, že jo, protože už jsme s Hankou byli domluvený předtím. Jsi takzvaná yes girl. Yes girl. Já jsem řekla, že jo, protože vím, že Hanka je sportovec, že nebudeme řešit s proměnutím žádný hovna, že prostě za ní nestojí nějaký fotřík, který prostě za každou cenu se jí bude snažit někde prosadit, obítkovat s rozhodčíma a podobně. Takže za mě půjde čistě o sport. A říkám, no, jako neváhala jsem. Už se na to nějak připravuješ? Hele, nepřipravuju se na to, protože musím říct, že po tom posledním zápase
kdy to takhle s proměnutím jako dojebali ty rozhodčí, tak jsem taková nějaká jako přešla, víš? Už jako psychika tě nepouští, jako nechce se ti. Je to takový, jako vlastně jsem to asi nikdy nezažila, no. Mám takový pocit, jako strašně rád bych šla třeba na trénink, už se obleču, jdu na moje do gymu a pak jako si říkám, hele, dám si tam kafe a odcházím domů, nechce se mi udělat ani jeden klik, nechce se mi prostě udělat vůbec nic, no. Ale to je dost možná i jako tou zimou, já vůbec nedávám zimu, takže když jsem teďka byla s Míšou, s kámoškou na dovolený v Egyptě, tak jsme byli asi třikrát ve fitku, jakože to nabombíme prostě. Takže tam mi nedělalo problém ráno vstát, jít se třeba proběhnout nebo něco, ale tady prostě jak je zima, je dlouho tma, je prostě hnusně, tak já to jako nedávám. To mi taky dělá problém. Zimní člověk a nechce se mi nic. No, no a já jsem koukala, že ty cestuješ hodně tady z toho důvodu, já, kdyby mě tady nedrželi povinnosti a dětí, škola a tak, tak bych asi taky jezdila víc. Ale ty jsi byla nejenom v Egyptě, ty jsi byla v Ománu, na Srí Lance. Já od toho zápasu... Na Madejře. Od toho zápasu, což je 2 měsíce kousek, myslím, jak tak to bude, tak vlastně hnedka asi 4 dny po zápase jsem odletěla do Egypta s kámoškou, kterou jsem v životě neviděla, teďka je to moje dobrá kamarádka. Takže jsem odletěla do Egypta, pak jsem byla s Míšou, s další kámoškou, jsme byli v Senegalu, na který jsem koukala dlouho už, v Ománu jsem byla x let předtím. Pak jsem vzala rodiče na Srí Lanku, to bylo úplně top luxusní, prostě, protože mám výborný rodiče a byl to můj sen dlouho s nimi jít zase na dovču, takže jsme letěli do toho na Srí Lanku. A teďka před chvilkou jsem se vlastně vrátila, byli jsme zase v Egyptě s Míšou, s kámoškou. A hned bychom zase vyrazili zase někam do tepla. Tak to Dčko prostě je potřeba nachytat. No. Hele, takže rozhodně. Ty trénuješ tím, že chytáš sluníčko. Já trénuji tím, že jsem hlavně v hlavě v pořádku. Víš, jakože jsem úplně v pohodě, neřeším blbosti, neřeším nic. Potřebuji sluníčko, potřebuji teplo a prostě světlo. Světlo, teplo, sluníčko. No a teď teda ještě musíme probrat takový ten trošku bulvár, bizárek, takový ty věci, co lidi zajímají a mě to teda taky zajímá. Já, když jsem koukala ten poslední clash, tak tam se odehrála nějaká věc v hledišti a bylo to přímo vedle tebe. Takže třeba budeš vědět, co se stalo a vím, že tam nějakýho kluka, nevím, jestli Tadeáš se jmenuje, Tadeáš tak veselý. Ho tam zezadu někdo srazil. Já teda nevím, vím, že on je nějaký kontroverzní tím, že má vytetovaný někde na sobě portréty vrahů, což mi teda přijde jako... Ale Tadeáš veselej, to je taková postavička, Tadeáše nikdo nemá rád, řekla bych tak 95% lidí ho jako nemá rádo, protože... Ještě víc než nás dvě. Ježišmarja, ještě 10x víc, to my jsme úplně oblíbenkyně proti němu. Ne, jako Tadeáš je prostě kontroverzní osoba v tom kleši, OK, prostě je nenáviděný všema, OK, dojde do haly, jednohlasně všichni řvou, tlustá svině. Hele, tohle je bizár, je to všecko jako OK, jo, ale... S tím se počítá. S tím se počítá. Ale ať se chová jakkoliv, tak si nemyslím, že je úplně OK ve chvíli, kdy jde prostě na zápas, tak na něj skočit a jakkoliv ho prostě chtít jako sejmout, masakrovat, já nevím. Tam ho někdo zezadu napadl z těch fanoušků, jako z toho hlediště, co seděli, to byli lidi, kteří seděli za tebou na židlích normálně. To byli lidi, co seděli vlastně 2 řady ode mě, nebo 2 nebo 3 řady ode mě, takže vlastně ve chvíli, kdy ho napadl ten člověk, on mu skočil nějak do zad. Hele, on mu asi pořádně nic neudělal, jo, to nebylo, že by ho nějak nabombil nebo něco, ale nemůžeš vědět, když na něj skočí do zad, jestli mu hnul nějak prostě krkem nebo něco, to je víceméně jakoby jedno, jo. Tam jde o to, že ten Tadeáš spadl na zem, shodou okolností spadl asi 0,5 metru ode mě. Spadl na zem, nevím, jestli se bouchl hlavou prostě do podlahy, tam je hnedka beton, že jo. Nevím, co přesně se tam stalo, každopádně ten frér se začal třepat, za mě měl nějaký epileptický záchvat, nevím, co to bylo, nejsem zdravotník. Seběhli se tam samozřejmě zdravotníci, teď ta jeho přítelkyně, teď tam byl strašný prostě úplně chaos, úplně bylo vidět, že je to situace, se kterou se asi nepočítalo, nebylo to příjemný. Přede mnou seděla Hanka Gelnárová, my jsme na to koukali, říkám, hej, to jako to fakt není dobrý, my jsme na to nemohli ani koukat. Na to, aby jsme to jako natáčeli vůbec, prostě za mnou seděla vlastně Valerie Holáková, X Holakis, která to natáčela, která pak se Tadeáše i zastala tím, že tam prostě šla nabombit frérovi, který se tam do něj pustil, když byl na zemi. Hele, fakt to nebylo příjemný a lidi, co říkají, že ten Tadeáš je prostě herečka nebo něco, ale sorry, Tadeáš fakt asi není extrémně dobrý člověk, ale tohle rozhodně nehrál, tohle fakt nehrál, nebylo to hezký, troufám si říct, že tam fakt jako šlo o život. On měl nějaký ten epileptický záchvat, co pak vím, tak myslím si, že
měl nějakou zástavu dechu, pak vlastně vůbec nereagoval na nic. Že měl zástavu srdce, nebo ale zástavu srdce určitě jako neměl, nejsem teda zdravotník, ale myslím si, že on vlastně přestal nějak pak dýchat, měl prostě nějaký, říkám, ten epileptický záchvat, měl nějaký šok. Říkám, nejsem zdravotník, každopádně tahle situace určitě nebyla nahraná, tohle prostě jako nenahraješ, bylo vidět a jinak. A už to prostě jako ani fakt nebylo příjemný, to prostě vůbec, jako nic s takovýmhle gala večerem nemá asi společný. Ale vůbec to nebylo příjemný, bylo to fakt jako, že frér za mnou řval, ty on je mrtvej, on je mrtvej prostě, a mi úplně říkám, hele, tak to snad jako ne. Pak ho teda odnesli, ale bylo vidět i na těch zdravotníkách, že prostě lítají neví co a jak, že to není rozhodně jako nahraná situace, jo. Pak z těch kamerových záznamů, co já jsem viděla, tak nebylo patrný, co se tam stalo. 90% lidí psalo, ty vole, teď je to herec, teď mu ten člověk nic neudělal. Souhlasím, možná ten člověk, který na něj skočil, tak mu jako extrémně nic neudělal, ale nevíš, co se stalo pak, jo. Říkám, jestli si dal hlavou prostě o ten beton, jo, nějaký šok prostě, jo, vem si, že jsi plná toho adrenalinu. Já nevím, jestli ten člověk něco bere, nebere, jestli v sobě měl ještě něco, to jsou jako dohady. Každopádně, co já můžu za sebe říct, když dopadl půl metru ode mě, rozhodně to nebylo hraný, rozhodně tam šlo o život a nebylo to hezký. Nebylo to určitě hezký. A je to teda věc, kterou Clash nepočítal ani nechtěl, aby se tam nic takového dělo? Hele, Clash je prostě organizace bizáru, ale tohle nechceš, tohle prostě nechceš. Samozřejmě ty fréři, co tam napadli, tak byli pak odvezený na policejní stanici, co s nima bylo, nevím, jaké jsou z toho důsledky, vyvodil Clash nebo policajti, taky nevím. Nicméně tohle nechce ani Clash, jako to je špatně, to je prostě špatně. A jak hodnotíš ještě ty ostatní zápasy, třeba ten s Jaromírem Soukupem, protože vy jste kámoši teď, ne? No, nevím, jestli jsme kámoši, jestli to takhle jde říct. Byla jsem vlastně u Jaromíra na, to vlastně nebyl podcast, bylo natáčení, reakce Jaromíra Soukupa se to jmenuje. A my už jsme se začali bát, jestli náhodou nebude Míša Jaromíra Soukupa. Nehrozí to? Hele, nevím, nemyslím si, že Jaromír je sice single, co vím, ale řekla bych, že Jaromír řeší asi úplně jiný věci, než že by řešil nějakou Míšu, takže zatím jsme kámoši. Ne, tak to zní fakt strašně blbě. Ne, nic není a nic ani nebylo, prostě byla jsem tam na natáčení. No, nikdy neříkej nikdy, že jo, ale aby nebyly nějaký spekulace o tom, že něco bylo, nebylo nic. Dobře. Vyfotili jsme se akorát. Takže to byla jenom fotka, takový to kváta tulivá. Byla to jenom fotka tulivá, tak víš co, když se budeme dělat selfiečko, tak musí se přitulit, protože já tam jinak budeš vydělám se za chvilku tulivou, tak, až to tady dotočíme. Takže tak. No a právě i ten jeho zápas byl takovej dost jako za čarou. Já jsem tam viděla Luboška Šudu, mýho oblíbeného trenéra boxu, který snad dokonce schytal od tohohle Bejra, taky něco. Já si myslím, že člověk, který kouká na Clash, tak ví, že je to bizár, že je to organizace bizáru, už to říkám dneska asi po desátý. A zrovna Aleš Bejr je dost kontroverzní osoba, proto se mu říká psychopat. Takže člověk, který to sleduje, tak asi věděl, že prostě Bejr se nebude prát podle pravidel boxu, že to prostě nebude čistý zápas, nebo nevěděl, mohl si to jako domyslet. Já jsem na to taky spolíhala, respektive jsem všem říkala, hele, to bude jako asi zábavný, nevím, jestli prostě mu tam dal nějaký takedown, nebo mu tam nahulí nějaký low kick, high kick na hlavu, nebo něco, i když jsou to pravidla boxu. Nicméně jsem byla z toho zápasu docela zklamaná. Byla jsem zklamaná, že teda ta show a to divadlo. To asi víc lidí, no. Že to nebylo jako delší. Očekávali prostě něco jiného trochu, no. Já jsem očekávala, že prostě zaboxujou. Hlavně všichni chtěli vidět schopnosti Jaromíra Soukupa. Tak, to je další věc. Já jsem čekala, že prostě zaboxujou, že se to rozdají v tom boxu a že třeba OK v druhém kole, že ten Bejr prostě ho, nevím, vezme na zem, nebo že mu dá loket, nebo víš, prostě nějaká prdel, prostě že bude. Ale že to skončí takhle rychle, že ho jako vlastně bude faulovat hnedka jako na začátku a že víceméně neuvidíme ani box toho Jaromíra, ani box toho Bejra, to mě jako mrzelo. No. To byla škoda. No. Byla to škoda. Myslím si, že to byla škoda pro diváky. Na jednu i na druhou stranu. Prostě to byla škoda, že to nebylo delší. No. Ale jako to, že to skončí takhle, jsem z 95% pravděpodobností věděla. Dobře, tak já ještě na závěr bych se tě zeptala, jestli nebo jak dlouho plánuješ ještě takhle jako zápasit zkrátka jako natvrdo se soupeřema v kleci. Hele, já upřímně, já už jsem žádný zápas neplánovala. Já tím, že jsem odmítla odvetu se Zajícovou, tak jsem si myslela, že tohle všecko haslo, že to končí, že už prostě budu trénovat jenom svoje lidi, brazilský pohodička.
vůbec jsem nečekala, že zavolá Tomáš v pátek, že v sobotu oznámí náš zápas. Takže nevím, nemůžu ti na to nic říct, samozřejmě měla jsem jako úplně jiný plány. Ale člověk mění, život mění, tak uvidíme. Takže ta Hanka Gelnerová ještě takový, jak bych řekla, zatím poslední neplánovaný zápas, který si úplně s ním nepočítala, ale jdeš prostě do toho? Tak určitě. A jdu do toho jenom proto, protože jsme si to s Hankou slíbili a protože Hanka je sportovec a je v pohodě. Není to prostě žádný hrot, není to nic jako, že bych očekávala zase, že mi někdo bude mlátit můj tým, nebo že prostě budu potahovaná někde na policajtech za nesmysly. No tak, já ti teda mis problém naše, držím palce. Děkuji ti. Jdu se dívat aspoň na PPV, si zaplatím. Dívejte se všichni, Ostrava je beznadějně vyprodaná, nicméně nějací překupníci určitě budou prodávat ještě lístečky. Nebo kdybyste měl někde volný lísteček? Tak nebo volný lístek tady pro Jordánku, nebo si tě vezmu svou do kloce. No, to ne, to nehrozí, to bych asi nedal. Takže koukejte, myslím si, že Clash stojí za to, je to zábava pro lidi, co to hejtujou, že to není MMA. Nekoukejte na to jako MMA, na to si pustěte něco jiného, Clash je extrémní zábava. Držíme palce, Míše. Míšo, dík. Díky.